Ladislav Vostárek. Já bych si dovolil, mě říkal vždycky děda, že nikam se nechodí s prázdnýma rukama, otvírají se dveře loktama, tak tady nesu dary. Děkuji. A takhle, než se k ním dostanem. Ladislav Vostárek, textař, já tady mám, vidím tady asi tři mladší lidi, než jsme my všichni dohromady. A pojďme si pustit pár sloganů nebo pár úryvků z písní, které ty si textoval a podle mého zlidověli. Ale to uvidíme podle toho. Jsou všechno tvé slova? Jo. A rád. A rád. K tomuhle jste nenatočili klip, tak se omlouvám. A to byla chudá kapela tehdy. Nelej si život do céduru. Tam není žádnej kříž. Hlupák váha, to je klasika. To je nadčasový. No hlupáci jsou, byli a budou. A tohle to je úplně velký hit. To možná nevíte, že napsal Ladislav Vostárek tenhle ten text. To je taky takový jako filozofický. Mně to přišlo tehdy. No mělo by to být. Mělo by to být. Zkrátka skupina Turbo. Já bych začal si ten nejslavnější slogan A co děti mají si kde hrát? Mimochodem tam se zpívá v té písničce až... to si vem, to je, takhle, pan Vostárek je právník zároveň. A možná si klient je vbraný. Jaký... Oni se nedají zastavit. Jo. Ne, ale jestli je v nějakém průšvihu ten klient? No, jeho chyba, to je říha. Jo, to je... Ne, to není live, takže teprve bude volat. Ne, ale abych to dopověděl, jako, tak jsem to napsal, dal jsem to tam tomu Říhovi, Říha se na to podíval, říká, to je ale kravina. No. A já říkám, je. No, ale on říká, počkej, a tak najednou mu z toho vypadla melodie. A říká, prosím tě, a proč je tam to 2006, jak na to přišel? A říká, no v první řadě se to rýmuje a v druhý řadě to já půjdu do důchodu. Ty jsi předpověděl takhle, že půjdeš do důchodu a šel? No, nešel. Nešel. Ale kdo dneska vyžije z důchodu? To je pravda. My umřeme v práci, to je pravda. Ale abych dopověděl celý ten for. Jo, to ještě to není for, celý. No. On to nebyl, jo. My jsme teda to napsali, stal se z toho obrovský hit, jo, tak jsme přijeli do Sokolova, velký plakáty a oni taky pozvali delegaci krajského výboru komunistů z Plzně, že jo, a tak my jsme hráli, no a co čert nechtěl, tak ty komunisti místo, aby se šli ožrat do baru, jak to dělal velmi obvykle, tak se šli podívat na Katapult, protože to byla původně plzeňská kapela. No a co čert nechtěl, děvčata po třetí písničce měli trička dole i některé jiné části prádla a točila jim takhle nad hlavou, některý to chtěli dohodit na jeviště, aby dali najevo vlastně svoji radost z lepších řízků. No, hele, holky byly pěkný, opravdu jako vyvinutý, ale nevím, co se na tom komunistům nelíbilo. Takže to skončilo tak, že soudruzi řekli, buď to tady bude ta Katapult, anebo tady bude my komunisti. No, zůstali komunisti. My jsme jeli do... To bylo v kterém roce? To bylo v roce... 80. Jste mohli o 9 let zkrátit režim, kdybyste dostal Katapult. No ale mezi náma, ale ty v té Plzni by to nezachránili. Jo, to oni byli všude jinde taky. To je pravda, to je pravda. No a to je všechno k tomu, jo? Jenom abych jenom vzal historku, dobře. No ne, a tenhle ten slogan je velmi slavný, dokonce ho v Ústí, s tím zároveň nějaký problém, používala potom Strana zelených, že jo?
No právě. No? Já vím, no já jako advokát... Ty jsi je zažaloval, jsi vzpomněl, no, že máš právní vzdělání a chtěl jsi po straně zelených, pokud vím, asi 500 000. No já ti vysvětlím, co byl problém. Problém byl v tom, že já jsem zastupoval v nějakým boji s místní buňkou zelených firmu, která sídlila v Krupce, a já tam jednoho dne přijedu a vedle vjezdu do fabriky obrovský billboard, a co děti mají si rád, no. Ředitel se na mě podívá, když tam přijdu, a říká, a pan doktor nám zezelenal. Já říkám, no přece to nebudete brát vážně, oni to brali vážně, málem jsem přišel o kšeft. Takže tak jsem se musel bránit. A ty jsi po nich chtěl 500 000, asi 350 nakonec nějak, ne? No ne, no tak to víš, jako oni se soudruzi bránili, 10 let to trvalo. To pro právníka musí být potěšení, když za 10 let vyhraje teprve. No, tak to víš. A mohlo to být i hůř. A co jsi s těma penězma udělal? Dal jsi mi na charitu. Správně, vidíte, další slušný člověk, tady je dneska samý slušný člověk, všichni jdou na charitu. Ne, pozor, my máme nadaci pro děti. Já jsem golfista, už dlouho. Pro malé golfíky. A my máme nadaci, a aby, když přijde, přivedou maminky, malinký dětičky na golf, že by si to chtěli vyzkoušet, tak my kupujeme takový ty malinký hůčičky pro ty děti, aby si to vyzkoušeli, a dáváme to těm golfovým klubům a někdy to dáváme i školám. Musím se pochlubit, dneska už existuje v republice 42 škol, který mají golf jako nepovinný předmět. A těm my kupujeme vybavení. Petra šetří, ale teď zbystřila, říká. Hulčičky pro mé malinké syny, tady zaplatí pan Vostárek. A budou hrát golf tam. V tom jsou velký prachy. V golfu, když se to umí. To jo, ale myslíš, že jo, určitě. Co? No tak proč ne? No ne, určitě, určitě. Ale tak ty jsi taky byl velký sportovec svého času. A to už je dávno. No tak dobře, no ale tak někde začít musíme. Ale basketbal, a dokonce jsi jezdil rally. To taky. To taky. Kolegové, spolujezdci. Akorát já jsem byl trošku takový naivní, ale to mladý kluci bývají. V jakém slova smyslu? No ne, no tak docela mi to šlo a jeli jsme takovou soutěž v rámci mistrovství Evropy a tak jsem dělal takovou kamarádku a jsem říkal, a hele, víš co, když to dojedu, jak si tě vemu. Blbec, dojel jsem, kdybych to věděl. Kdybych to věděl, tak jsem s tím někde u Bděděnce praštil. A ona to vzala vážně? No, a ty se divíš. Jo, a dobrý? Ne. Až ta třetí. Až... Říká se přece do třetice všeho dobrýho a zlýho. Ale to už si asi nezávodil. Ne. Ne, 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 ne. A co byly taky hlavní úspěchy v rally? Ano, hele, víš co, na bednu jsem se nikdy nedostal. Plácal jsem se v první desítce. A co to bylo za závody? Já nevím, no, rally Praha, rally Vltava, rally Šumava... To můžeš, tady jsou odborníci, ten to všechno jezdil. Tohle ne, zase úplně všechno. Mikulášku rally třeba a tak, slušel. Jo tak, ale no a to je větší sranda. Jo, když je sníh a led, tak je to sranda, no. Ne, no, ale my jsme třeba ta rally Vltava, o který já jsem mluvil, tak ta měřila 2800 kilometrů, jelo se to 3 dny, 2 noci a byla to docela soda. Jo, jelo se to po takových těch hraničních horách, počínaje Šumavou, přes Krkonoše a... Ale hezký to bylo. Hezký, hezký mládí. No ale bylo z toho manželství, tak nevím, z toho tak hezký. Ale já vím, že tvůj tatínek se věnoval golfu. Ne, no tak já jsem vlastně po tobě golfový rodiny, protože bratři Vostárkové byli 3, pocházeli z Klánovic, kde bylo golfové hřiště a chlapci viděli, že tam chodí movití lidé, tak si chlapci, zkusíme, tak jako jsou sběrači míčků u tenisu, že jo, který z toho mají nějaký peníze, tak oni chodili a nosili těm
bohatým golfistům hole. No časem vydělávali kluci víc, než vydělával jejich otec, který šéfoval Klánovickýmu nádraží. No a samozřejmě to skončilo tak, že vlastně začali, protože jim i ty hůlky půjčili, no a chlapsky se to naučili, hráli to všichni líp než já. Dokonce strýc Mirek byl v Rudým právu oslavován, protože se vyučil inštalatérem jako první dělnický mistr republiky v golfu. To byl takový proletářský sport, to je pravda. No soudruh, právě, co hraješ golf? On tak jako první dělník, on to vyhrál ještě asi potom 20krát, on byl takový trošinku od rány, no a já vím, že to mi říkával Goldy, o kterým se v golfu vedly takové legendy. On dělal sekretáře golfové federace a strýc vždycky, když vyhrál ten pohár, většinou v Mariánkách, tak ho šel do Maxima propít. A oni ho šli potom vyplatit. No tak to byl zajímavý člověk. No ale kdy se to teda... No ale byl dělník. No tak to je v pořádku. No a kdy se to šmíklo k tomu rock'n'rollu? Tak mohl si být golfistou, to se nestalo, vystudoval si chemickou průmyslovku a pak najednou Big Beat? Nějak to vyšlo. Ne, tak mi se to líbilo, já jsem se kolem toho motal, protože to vlastně začal jsem s kropicím autem, ale to už je zase jiná historka. Jako Big Beat s kropicím autem? No, to se stalo, že jsem jezdil s kropicím autem a na hřebenkách mě zastavila kapela. Jestli bych nebyl tak laskav, že nemůžou sehnat taxika. No, tak jsem mi naložil i s bubnem do toho kropicího auta, aby se mi Románes. A oni pitomci hráli ještě celou cestu. Nahoře na takovým tomě. Říkalo se tomu bazén. A nakonec jsem zjistil, že jedním z těch muzikantů byl Franta Čech, protože se to mělo Storyville Jazz. Jo, takhle. Takže jsi začal spolupracovat s Františkem Ringo Čechem? No ale až potom, to my jsme se dozvěděli, to, že se takhle to stalo, že to byl Franta, který jel se mnou na tím kropicím autu, to jsme se dozvěděli, domluvili až někdy před měsícem. Takže to je vlastně úplně čerstvá informace. Jo. Jak jsi, proč jsi jezdil s kropicím vozem? Ale každý jsme se něčím živili. No určitě. A bylo sucho, ne? Ne, bylo sucho. No tak jako... Nepršelo. Ale bylo to hezký jezdit takhle, že to začalo před vojnou někdy jako mladý kluk, tak já jsem si tak udělal řidičák, mě hledali řidiče bez řidičského průkazu, to dělají dneska taky, tak jsem se toho držel. No a pak jsem začal dělat taxikáře. Taky rokovým kapelám. No a pak jako kolem, no a pak z toho jsem se jako člověk pomalu stal manažerem. Nejdřív to vozíš, pak to prodáváš. A pak proto píšeš texty. No moment, já vím, že ty na ta práva si šel proto, aby si se vymanil z rokového trojboje. Ne. To jsem někde četl a teď si nejsem jistý, co ten trojboj je. Jo, tady to mám. Sex, pití, rock'n'roll. To tak fungovalo za času katapultu? Sex, drogy a rock'n'roll. Bylo to bez pití, drog. Pití, sex, pití, jsem říkal. Sex, pití? Pití, to je alkoholické nápoje. Aha. No, ne. Jestli jste pili hodně, chápu, že si to nepamatuješ, ale... Ale já nevím, jak to říkal ten burián, když vařil, jak říkal, přiměřeně, no tak přiměřeně. No ne, ty jsi byl manažer, jak to fungovalo v těch 70. letech? Rockové kapely. Veselé. No, jakože sex, pití a rock'n'roll? No... Už si nevzpomínáš, viď? Tak, hele, to už je promlčený. Právě proto. To jsou nejlepší historky, jsou ty promlčené. Ne, no, tak vycházelo. Hele, tadyhle v té knížce je to všechno. Jestli to chcete vědět, tu knihu si kupte a přečtěte. No dobře, ta teďko vyšla, ta kniha. No a tak já myslím, že byste tak jako naznačil, tak jako volně převyprávěl pár úryvků z této knihy. Hele, my nesmíme ani naznačovat. Já jsem vázený mlčenlivosti jako advokát. Ne, ale... Ne, tak jak vypadalo být manažerem v 70. letech za dob socialismu? Hele, poprvé jsme se vydali s Ringo Čechem ještě a s Viktorem Sodomou, to tím mladším nic neřekne.
Viktor býval slavný rockový zpěvák. Kapela se jmenovala Matadors a on zpíval Lháš skoro stejně dobře jako Coverdale, ale Franta ho ukecal, že budou dělat bubblegum. To byly hity jako Otoď se má milá dozadu, sedí tam papoušek Kakadu. To někdo možná pamatuje, nebo my máme parní stroj, úžasný síly zdroj. A to by se dneska mohlo prodávat do reklamu. No a tak jelikož už jsme to měli tady okolo Prahy obětí, tak nevím, co mě napadlo, ale udělal jsem šňůru po východním Slovensku. Pokračuji. A ty síláme na Slovensko. A tak jako speciálně jako přejeli jsme ty Tatry a začali jsme kousíček od... Jak se to jmenovalo? Já si nespomenu. Nicméně to město, kde jsme... My jsme skončili, dohráli jsme v jakémsi městisu a měli jsme ubytování v městě jménem Trebišov. Okresní město. A co se nestalo... My tam přijdeme a tam to žilo, tam sosny v silonu a v takových těch šifonech, děvčátka, takhle. A tak jsme se dozvěděli, že tam měla lidová škola umění svůj ples. No. A nevadilo vám, že je 12, jo? Nic po... Ne, to bylo po 12. Jo, ale... No a tak jako oni, a či by pán Sodoma nezaspěval, a či by to, já jsem se pokoušel rozmluvit, že říkám, hele, jsme 700 kilometrů, jsme ujeli do Sečiovy. Sečovce se jmenovala ta obec, co jsme hráli předtím a kluci. No jo, no, ale vlastně, než já jsem to s tou šéfovou domluvil, tak už byl Viktor na pódiu. A kolem jej ty holky, no skončilo to tak, že vlastně kapela Shada přeměnovali, si půjčila od těch místních nástroje, no a pokračovali další dvě hodinky. Přiznám se, že jsem o východním Slovensku mnohé slyšel. Ale takovou bouřku, lijavec, hrobobytí, a nebo jak bych to ještě krupobití alkoholu, to jsem nikde nezažil. Jsem rád, že mi odpovídáš na moji 10 minut starou otázku, jak to tehdy fungovalo. No vidíš, ale k tomu se musí člověk dostat. Ne, k tomu se člověk propít, jasný, to je jasný. A ono vlastně, že jo, teď, já když jsem viděl, jak se chlapci družili, je pravda, že některé ty děvčata ještě nasťovala základní školu, začal jsem mít obavy. Nevím, jestli tohle už je taky promlčený, ale pokračuj. No, nicméně, když jsem, jo, když už od Ukrajiny začalo svítat, tak jsem se zeptal té ředitelky, té lidové školy, co teda vlastně, jak to uděláme, že mám tyhle obavy. A říkám, tak nebojte se, my už to máme, my už jsme si vás rozebrali, aby si vás vememe domů, aby nebyly problémy. No a... To byla druhá manželka, jo? Ne. A je pravdou to, že na tom Slovensku, čím dál od Prahy, jsou ta děvčata přece jenom laskavější, vnímavější. No a samozřejmě ráno bylo nejenom, že, jak se tomu říká, že byly vejce na slanině, ale prádlo bylo vyžehlený a složený. Úžasný to bylo, moc se nám to líbilo. A skončilo to tak, že vlastně jsme tam hráli 14 vystoupení po okolí a vlastně na hotelu nás moc neviděli. To byly krásný časy asi. Chápu, no a potom teda přišel Katapult a byl asi skromnější období. Já vím, že ty jsi zakládal Katapult a ty jsi hrál někdy na nějaký nástroj? Pro Bůh ne. Ne. Je to lepší i pro hudbu. Jo. Ale založil jsi kapelu s tím, že co? Že ne, já jsem ji nezakládal, to bylo takový, že to bylo... Olda hrával, protože on Ringo Čech, Oldu někde viděl. My jsme přijeli jednou, myslím, do Domažlic a při takovej ten oficiální sál a žádný diváci. Tak jsme se ptali, co se děje. Plakáty visely. On říká, no to musíte do Sokolovny. Tam hraje Říha a tam visejí lidi i ze stropu. Přijeli jsme
a opravdu říjel a hrál ty klasický Big Beatový hity a lidi byli nadšený, no tak jako vlastně to byla taková ta cesta, kdy se ten Ringo Čech vracel od těch papoušků zpátky k Big Beatu. On chápu, pochopitelně si to uvědomil, tak první, co udělal, že dal Říhovi lano a Říha nastoupil místo Petra Reska, hrál na kytaru u Franty Čecha. Ano, ano. No. A přišel Jirka Schellinger a začalo to být Big Beatový, no a pak ho Franta vyhodil, protože Franta by se nechtělo jezdit přes víkend, no tak Olda jezdil s dětkem Šindelářem a s Koljou Kohoutem jezdili přes víkend vlastně po západních Čechách ještě jako Mahagon. Ty jsi do té doby nepsal texty, ne? Ne, no... Tak mě... najednou ti řeknou, když už tady seš, tak něco napiš? Ne, no Olda pochopil, že když se do rádia, do televize, tak to nemůže být anglicky. Jasně. Tak mě požádal, já jsem obešel všechny ty slavné rytíře, vrby a tyhle ty textaře, jestli by nebyli tak laskavě, no, jim se do Big Beatu nechtělo. Jako nevěděli tenkrát, Big Beat ještě to byla nejistá existence ekonomicky. No a jelikož já jsem se nějakou dobu živil v novinách, v Mladý frontě, tak jsem si říkal, hele, tak proč bych to neskusil? Tak si napsal texty a ono to jelo. Na kam jsi na ty nádherný slogany chodil? Hlupák, váha. Do života. Hele, mezi náma hlupák, váha, to jdeš po Praze a to tě napadne hned. Ty hity, které jsme udělali, byly výborný. Ale bohužel byly česky. Jo? Čili ten problém, ten trh, jako když někdo napíše knížku a přeloží mu ji do spoustu jazyků, tak to funguje a dostaneš nějaký peníze za to, že... A může tě to uživit. Ale tady, když se podíváš, já nevím, my jsme prodali 250 tisíc od jednoho LPčka, čili když nás tady bylo 15 milionů, tak jako to měl každý 20. Jo, takže... A to se brali kojenci, babičky i komunisti. Jako do průměru. Jste jako řešili, jestli co koupil. No ne, tak jsi to měl, že jo, a vem si každý... Straník, nestraník? Já nevím, jestli to komunisti kupovali, já je neskontroloval. No tak zase, když jsme tady zmiňovali písničku Hráč pro Turbo, to klidně mohli přespívat Europe. No, já vím, ale to by jim to musel někdo vnutit. Ale já tak. A že tam vím, že tehdy se probíral, jestli to není trošku podobný. Není, tam je jedna jediná věc. Tam není stejná ani nota. Ne, no, jako i... Vy se smějete, jestli něco víte, tak to řekněte. No, tak to jsou stejné písničky v podstatě, ne, pardon. Ne. Ne? Je to tak přišlo vždycky. Ne, ale tady si tomu rozuměl aspoň. Kdo od koho teda jako to kopíval? A co myslíš? Já ti vysvětlím jednoduše. Je to tak, že jediný, co tam je téměř identický, je zvuk synťáku. To jsou ty lesní rohy, ty French horns, který tam jsou. No ale ty noty, co... Nahoru celý ten refrén, ne, nebo ne? Možná se pletu, ale... Bacha, on hrával na trombon. Ne, vsadím se. Dobře, sadíme tak se. Vy jste právník. A on se bojí. Ne, no, ale můžeme se vsadit, když tak to vypijeme spolu. Tak jo, tak o co se vsadíte, nebo jak to dopadne? Je tam víc než 4 fráze stejný, podle mě. I rytmicky, i melodicky. Vopanáka. To je málo. Dobře, flašku, dobře. To vypijete, než ona porodí. O jakou? Já chci fotku. To už já nechám na vás. Dobře. Jak si ty věříš, že to vyhraješ, Tak pan doktor, s čím se vyhtovří? Dobře, takže o flašku, tak to nějak do příště musíme udělat. Sluční irská visk může být. Může, to neurazí. Navíc, když to jako dopadne naopak, tak to můžeš tady koupit panu Stárkovi k narozeninám, protože vy budete mít krásný jubileum za pár dní. No, co je na tom hezkýho? No, že... 75 let. Tak dožil jste se. To je 3/4 století. Potom Rakemnovu. V tom případě... Já si dovolím, když dovolíte, jestli můžu takhle. Všechno nejlepší.
Ne hluboké koření. Pan Ladislav Ostárek. Co to? Děkuji.